Takže tehdy mi to bylo tak jako líto, že jsem se asi vnitřně s tím miminkem mohla jako rozloučit jako líp, než v té nemocnici je to takový jako nepříjemný. No. A já si představuji, jak by mi říkala, a buď klidně dýchejte, bych mu asi chtěla možná i vrazit, nevím. Vypadá to na císaře, prostě pokud se neotočí do toho a toho prostě týdne, tak vám prostě, tak vás vykneme, takže už jsem měla i termín. Zhodnotil situaci, v jaký jsme, a řekl, já nevidím důvod, proč byste měla rodit císařským řezem. Jak se cítíte? Musím si to jako přiznat, já si to přiznávám, prostě abych slyšela od okolí, že to není tak hrozný a že to je dobrý. Mm-hmm. A asi jsem potřebovala poklepat po rameni prostě. Celý díl podcastu v plné verzi a bez reklam najdete i ve formě videa na platformě Hero Hero. Děkuju za poslech a za podporu. Vítám vás u nového dílu podcastu Nastav duši. Dnes je mým hostem Bára Hájková, šťastná máma a taky, jak sama o sobě Baru píše na Instagramu, ta s děravou hlavou. Vítej, Baru. Ahoj, Verunko. Baru, začneme hned příběhem a začneme ho společně, tak jako já ho povedu a ty ho budeš vyprávět. A já bych začala tvým mužem. Kdy a jak jste se seznámili? Pojďme do tady těch krásných věcí. No, tak já jsem svýho muže poznala před 16 lety. To už je pěkná řádka. Ale... jako mě není už 20 dávno, ale přijde mi to jako strašně dlouhá doba. Možná jsem jako mezi těma svýma známýma občas jsem i rarita, že jsme spolu tak strašně dlouho, ale říkám, není mi 20, takže. No, my jsme se seznámili na vysoké škole skrz mou kamarádku, která nás nějakým způsobem jako propojila, a pamatuju si, že mě strašně zaujal tehdy, že mě nepozval na kafe nebo do kina, ale řekl, hele, nechceš se mnou líst na skály? Dobrodruh. Tak jo. A tak to začalo, no. Aha. Takže my jsme spolu od vysoký, on chodil na... my jsme oba z České zemědělské univerzity, já jsem tam studovala provozně ekonomickou fakultu, tehdy jsem byla v prváku a můj Ilda, ten vlastně byl na technické fakultě. A tak jsme se dali dohromady. Tak jste si spolu zalezli po skále a bylo. Přesně tak. Jako já doteď se tomu oba smějem, protože já jsem v životě vlastně nelezla jako na skalách. A on mě nechal ho jistit, jo. Mně to přijde úplně jako fascinující. My jsme tam byli sami dva, to nebyl žádný tým lidí, s kterými bychom tam šli. A já jsem si říkala, jak mi mohl dát jako důvěru, že ho nepustím a něco mu neudělám. Tak on tě asi chtěl otestovat, ale na prvním rande docela hustý. A on je teda horolezec, jo? Nebo co dělá? A má to jako koníček, no. Už jako nemá s ohledem na práci a takhle na to moc času, ale je fakt, že asi před měsícem, před 3 týdnama zrovna byl se svým bráchou líst na skály, takže občas takhle někam jako vyleze. Mm-hmm. A kde jste byli? Byla to nějaká jako ferata, nebo kde ne, to bylo? Ne, to bylo, ježišmarja. Já vím, že to bylo tak hodinu za Prahou. Hodinku od Prahy něco. No, aha, no, no, aha. No, no. Teď se nevzpomenu ten název. Ale bylo tam krásně. No a kdy jste se vlastně vzali, po jak dlouhý době chození? My jsme se vůbec nevzali. Jo, vy nejste svoji, takže on je to partner, on to není manžel. Je to můj partner, no. Aha, svatba nebyla. Nebyla. A bude nebo nebude, jestli se můžu to narovinu? Já si myslím, že asi už nebude. Aha, myslíš si to? Jako, že no, byste to já, tak... by, já to řeknu upřímně, já bych se klidně vdávala, jo. Ale Ilda jako nechce, no. Aha. A... tehdy jsem to řešila, když vlastně se nám měla narodit Markétka. Aha. A já jsem se hrozně jako, nechtěla jsem se jmenovat jinak, než jako děti. No a tehdy jsem vlastně se s Ildou domluvila, že když on se teda nechce ženit, že to respektuju, protože já zase nechci nikoho tlačit, to je úplně k ničemu. Jasně. A on zase respektoval to, že já chci, aby se jako naše dítě, potažmo děti, jmenovali po mně, takže
Já nejsem vdaná, ale děti se jmenují po mně, což je tak, taky je takový trošku to, nezvyklý. Takhle je to ještě zamotaný, no, takže oni mají tvoje příjmení? Mají moje příjmení. Aha, to je zajímavé. Mám Hájkovi děti po mamince a tatínek se jmenuje jinak. Aha. A jaký pro vás byl teda impuls, já jsem jako chtěla jít od té svatby, po ty děti, ale jaký pro vás byl impuls k založení rodiny, kdy to vlastně přišlo, jak to vzniklo, že jste se rozhodli spolu mít miminko a jestli to bylo vědomí, já nevědomí jsem se nebo jako náhoda? Rozhodla už dávno. Chci mít děti. Já jsem hrozně jako chtěla jako rodinu. Aha. A už tak kolem 6, když mi bylo tak 26, když jsem měla už po té vysoký, tak už jsem tak jako k tomu tak jako nenápadně jako tíhla. A je fakt, že jsem ho trošku masírovala jeden čas. On se nedal teda. A měli jsme takovou jako dohodu, že do mých 30 se jako pořídíme jako to dítě. Já si myslím, že to je taková ta meta, tady ta 30 u těch ženských. Mm-hmm. Nebo já mám aspoň po okolí takový jako pocit, že to tak je do těch 30, jako, že to je jako fajn. On člověk, když jako díl studuje, nebo nevím, nebo má nějakou práci, která ho hrozně baví, nebo něco, tak to prostě posouvá tady tu zakládání rodiny. No a vlastně, kolik mi bylo? My jsme se pak rozhodli společně. To je pravda, že já jsem vysadila antikoncepci kvůli tomu, že mi začala zvyšovat krevní tlak. Mm-hmm. A brala jsi ji dlouho, viď? To jsem četla u tebe na blogu, že asi 13 let. To já jsem taky měla hodně dlouho antikoncepci. No, jako prostě fakt. O takový to 13 let, jo, tak to dáme, no, tu slabou. No, jasně, to vám srovnávám tu cyklus, který je vlastně v pohodě, ale budete mít tuto hezčí pleť. Jo, a je to paráda. A to bylo prostě tehdy, v té době to tak bylo. Teď už se tehdy to psali podle mě i na krabičky antikoncepce. Jakože ten v podstatě nežádoucí účinek antikoncepce se bral jako pozitivum. Aha. A díky tomu to i ti gynekologové hodně jako doporučovali. Ano, a bylo nás hodně, který to byl standard prostě. No a já jsem hlavně, to teda taková vsuvka, já jsem potom vysazení, jako ta pleť teda vypadala. Půl roku. Jako opravdu bumbat. Tento nežádoucí účinek opravdu fungoval. Jo. No, ale ona je to změna hormonů, to je prostě pro tělo takový jako šok najednou po tolika letech, že jo, že no, takže já jsem vysadila, my už jsme se o tom bavili jako dřív, jako nějak intenzivně, ještě mě bylo kolik, 29, kdy jsem vysadila teda antikoncepci, no a pokoušeli jsme se o miminko, nějak to úplně jako nešlo, ale nešlo to jako, vůbec jsem se z toho jako nějak nehroutila, ale potom někdy, já nevím, to bylo půl roku, 3/4 roku potom, jsem shodou okolností nás objednala na alergologii, kde jsme byli třeba rok objednaný, hrozný čekat. No to bylo úplně hrozný, ale nějak jsem to nehrotila, nehledala si jinou doktorku. A ta byla shodou okolností i endokrinoložka, tak mě prostě rovnou prohlídla a zjistila, že mám chronický zánět štítní žlázy, nasadila mi na to léky a jsem vlastně do měsíce. Jako podle mě to bylo v hlavě, jo. Takže já jsem vlastně brzo na to otěhotněla, ale bylo to taky spojené s tím, že jsem opustila práci. Takže si myslím, že tyhle dva faktory ovlivnily to, že jsem vlastně přišla do jiného stavu. A to bylo si to vnitřně myslím, protože ta práce mě tady hodně jako stresovala, už to bylo takový jako všelijaký a i když mě jako hrozně bavila, tak mi přinášela spoustu jako stresu a jak to najednou jsem byla jako uvolněná, i když jsem z toho byla jako smutná, že jsem vlastně odešla, ale najednou to tělo se nějak uvolnilo. Pustila z toho. Do toho, to, že ti doktorka řekne, tohle může mít vliv na těhotenství, tak jsem si to vlastně do té hlavy jako nastavila a otěhotněla jsem. A to bylo tvoje první těhotenství. Mm-hmm. A jak probíhalo? No, probíhalo velmi krátce. Bohužel teda, ale já jsem vlastně, ty začátky byly takový, že jsem měla jako nějaký jako komplikace, a takže jsem byla docela pod drobnohledem od začátku doktora, takže samozřejmě ta psychika není úplně jako v pohodě. Ale měla jsem z toho strašnou radost, takže jsem to jako roztroubila do světa někdy na konci vlastně druhého měsíce, nebo do světa. Rodině.
Na Facebook jsem to nepsala teda. No, ale rodina, blízká rodina to samozřejmě věděla, i blízcí jako kamarádi, a pak jsem to vlastně řekla i nějakým kolegům z práce. Tehdy jsme měli nějakou rozloučku lidí, co odešli z práce, protože z nás odešlo najednou hodně. A tak jsme si udělali takovou rozloučku a vím, že jsem to tam jako taky řekla, protože to bylo divný, že si Bára nedala víno. A všichni tam pili a já tam byla na čaji. A tak jsem to prostě řekla a jsem si říkám, tak jako co je na tom jako špatného, já jsem z toho měla hroznou radost a tak nějak ty lidi kolem mě věděli, že jsem si přála jako děti a tak jsem z toho měla tu radost, tak člověk to pak jako rád sdílí a asi za dva dny se prostě jsem najednou cítila, že mi je dobře, že mi není blbě. Mm-hmm. Ty jsi měla teda nevolnosti? Jako ne toho úplně. Nějaký jako závažný, nezvracela jsem každý den, ale cítila jsem prostě nějaký jako tlak a hlavně to byl ten den, kdy jsem prostě začala jako krvácet trochu, takže jsem jako znejistila, najednou by bylo dobře, volala jsem tedy doktorovi, jednou říkala, no tak ale já s tím nic jako tak neudělám, že jo. A je pátek, tak přijďte v pondělí. To byl gynekolog teda. To byl gynekolog, no. Ty si asi umíš představit můj víkend. Kdy prostě máš pocit, že prostě to, po čem stoužila tolik let a co se nakonec podařilo, asi odešlo. Takže, a ono se to samozřejmě v to pondělí potvrdilo. Takže, a to jsem hodně těžce nesla teda. Jak probíhalo to 30? Potvrzení Baru ještě? Protože ty jsi přišla teda k tady tomu gynekologovi? Přesně tak. Já jsem k němu jako došla, tam lehneš, jo, a teď to na té tváři jako vidíš toho doktora. Nemusí nic říkat a prostě vidíš a vidíš, že tam žádná srdeční aktivita prostě není, protože už seš tam po několikátý a už v tom, na tom monitoru trošku umíš jako hledat ty informace, které chceš znát. No, takže to mi sdělal, že teda bohužel miminko nežije, musíte na kerytáž. Mm-hmm. Tady máte žádanku. Přeju vám hodně štěstí. A to bylo jako všechno. A mě to tehdy jako docela rozsekalo, protože to bylo ještě v období, kdy vlastně Ilda měl odcestovat asi na 6 týdnů do zahraničí. Pojď, protože fotograf, tak jel fotit. A já jsem prostě věděla, že ho nechci nechávat doma, protože to je nějaká věc, s kterou se musím hlavně jako smířit nějak já. Pro něho to taky samozřejmě nebylo jako jednoduchý, jo. Mm-hmm. Ale my ženy to prožíváme úplně prostě, úplně jinak. To prostě je to něco, co v nás roste a my jsme tak nějak naprogramovaný na to být jako mámou, že jo. A tehdy Ilda jako přemýšlela, že zůstane doma, že nikam nepojede a jsem říkala, hele, jako budeš si tady na mě jako smutně koukat, to asi nemá úplně cenu. Takže on pak za pár dní vlastně odjel a já jsem pak sama vlastně jela do nemocnice na tu kyretáž a já nevím, já jsem tehdy z toho byla tak v šoku, že mě asi nenapadlo úplně si jako moc studovat jako nějaký jako další možnosti. Já jsem takový člověk, který jako když mu něco řekne doktor, nebo teď už je to taky trošku jinak. Teď už prostě po nějakých zkušenostech, co mám s ohledem na svý zdraví, tak mnohem víc studuju, mnohem víc prostě se šťourám prostě v informacích hledat, snažím se hledat vlastně hlavně ty jako ověřený informace, nějaký relevantní, ne nějaký ty mainstreamový, protože to je největší průšvih. Ale nějak jsem se jako nepíděla potom dál, protože jsem to brala tak, hele, ty se týden jsme čekali, nic se nestalo, takže prostě to je jasný, že jako jdeme na to, no. Jasně, a to se bavíme vlastně o té kyretáži. Mm-hmm. A vysvětlila bys posluchačům, posluchačkám, co to je, ti, kteří nevědí, jako, jak to probíhá? No, takže já jsem byla hospitalizovaná v motolské nemocnici, kde mě na pokoj dali a to pro mě asi je to nejhorší. Takže jsem byla na pokoji s dvěma slečnama, nebo jedna byla paní, ta byla starší jak já, mm-hmm. a pak nějaká slečna, která byla, já nevím, o 5 let jako mladší, tak 25. bylo a furt mě to bylo, přišlo, jako že je už dost stará na to si nechat vzít dobrovolně dítě. Takže obě dvě šly na
dobrovolný vlastně potrat. A to si věděla, jak jsi šli na dobrovolný? Oni vlastně mi to řekli. Jo, vy jste tam jako sdíleli. Jako... Protože jsme tam vlastně šli večer, tak aha, jako ležíte tam od sebe metr, že jo. Takže jsme si povídali, no a jako oni byli fajn. To jako ne, ale tak jako vnitřně si říkáš, tyjo, holky, jako není to škoda. Jasně, o, ale tak, když ty vlastně máš. No, ale je to takový, ztrátu, že to člověk jako takhle, chtěno, takhle prožívá. To. Měli k tomu svý důvody, já respektuju, jako každýho člověk nevidí do pozadí, že jo, nemůžu říct, že jsi špatná, protože jdeš na potrat, ale prostě člověk nevidí to pozadí a myslím si, že každý jsme zodpovědní sami za sebe, ale bylo to jako náročný, no, takže večer jsem tam přišla a vlastně druhý den jsem šla na ten zákrok, oni nám navlíkli ty kompresní punčucháče, že jo, a čekala jsem na té chodbě, kdy nás byla řada žen, který čekali na to samý, což bylo hrozný. Jak to vidíš, jak... Taková řada prostě, jako ty to tam jelo asi jako no, běžícím pásem. No, prostě a teď v hlavě máš toho malého trvorečka, který ho hodí prostě někam, že jo. Bylo to jaký těžký, no. Já když jsem tam šla, tak já vždycky podepisuju takový ty papíry, jestli u toho můžou být i studenti, když je to fakultní nemocnice, že jo. Tak já si myslím, že je to z mýho hlediska hrozně jako důležitý, aby tam ty lidi byli, aby se to neučili, že jo. Ale když tam naběhli prostě ty mladí studenti a to byly hlavně chlapy. A bylo to pro mě takový, já nevím, kdyby mě šli, já nevím, operovat koleno, tak je to asi jiný, než když jako tohle, ale i tohle prostě je potřeba, aby ty věci viděli, ale bylo to takový jako zvláštní. Ten zákrok byl hrozně rychlej, tam jsem se lehla prostě, uspali mě a já nevím, jestli to trvá 10 minut, prostě. A v čem to spočívá, Baru? Jakoby, jak to říká se tomu vlastně výškrab, což je úplně strašný slovo. Je to strašný slovo, já radši používám tu kiretáž, ale prostě odstraní prostě všechno to, co nežije. No. Ono se to tehdy úplně nepodařilo mě jako v uvozovkách vybrat všechno, takže se čekalo nějakou dobu, jestli se s tím tělo poradí, anebo jestli budu muset jít znova. Já jsem se tehdy i jako toho samotného zákroku trošku bála, protože když se naopak té tkáně prostě vezme víc, tak je tam riziko, že ta žena nebude moci třeba otěhotnět do budoucna. Mm-hmm. Takže toho já jsem se tehdy jako hrozně bála. No. A co bylo potom? Jak se vyrovnávala s tím odchodem toho miminka? Mě asi nejvíc zajímá, jako jestli si našla si třeba nějakou pomoc, jestli si našla na internetu nějaké informace, jestli bylo jako kam se obrátit a najít něco, ale co by ti pomohlo si jako vypořádat se s tím. Tehdy se o tom jako tolik jako nepsalo. Mně přijde, že teďka, a je to asi i vlivem, nebo ne, asi určitě to vlivem sociálních sítí. Myslím, jak někdo říká, jako, jaký to má negativní jako dopad na spoustu věcí, tak si myslím, že naopak v tomhle je to skvělý, protože ty lidi se umí otvírat, ne každý samozřejmě, ale čím dál víc lidí o těchto i jako neatraktivních věcech umí otevřeně mluvit. A je pravda, že když to člověk, když má pocit, že není jediný, tak je to lepší. Ale na druhou stranu, samozřejmě, když jsem o miminko přišla, někde jsem to jako řekla, tak slyšíš takový ty věty, no to se stává každý čtvrtý těhotenství, takhle jako končí a teď vlastně úplně zbagatelizujou prostě ten stav, to, co se vlastně stalo a to prosím nikomu nikdy neříkejte, ženský, to je něco strašného, protože máš najednou pocit, že se nic nestalo. Že to nebylo nic, co neděje, ale tak pohodě. To má každá jako čtvrtá, tak jako to každý čtvrtý těhotenství, no, dobrý, no. To je úplně normální, že jo, no. Tak, ale že to bolí a sakra to bolí, tak to je jako... Je to poslední, co potřebuješ slyšet, no, takovouhle jako větu. Mně se třeba hrozně líbí, co se týká zavedlo na Novém Zélandu, že tam odsouhlasili, že ženy vlastně po potratu, po ztrátě miminka nebo po porodu, kdy zemře miminko, tak mají nárok na
na to být vlastně doma asi 3 dny, že to mají proplacený. Ale i partner, jak ta žena, tak ten partner, a to mi přijde neskutečný krok kupředu, to uvědomění toho, že to není jako nic. Že to prostě na tu psychiku to totiž má docela jako velký dopad. Samozřejmě ono záleží. Každý člověk ke všemu přistupuje jinak, ale myslím si, že s každou ženou to nějakým způsobem jako zamává. Může to třeba potlačovat na venek, ale já nevím, no, mě to říjde, že to jako nemůže být ženský jedno. Mm-hmm. Jo, třeba když už má děti, už jich má víc a prostě přijde třeba o miminko, který třeba neplánovala, nebo vyloženě nechtěla, nebo něco a stane se to, tak to třeba vyžívá jinak než žena, která prostě se snaží x let o dítě a prostě má za sebou x prostě spontánních potratů, tak je to úplně jako po něčem jako jiným, ale nějak něco to v té ženě musí zanechat za emoci prostě, no. No a já vím, že se někdy ty ženy vlastně loučí s tím miminkem, třeba že mu píšou dopis, nebo mají nějaký takovej ceremoniál. Dělala ty si něco takového? Vůbec, mě to nějak ani nenapadlo. Mm-hmm. Takže jiným způsobem, nějak jako vnitřně vlastně. No, já nebo jsem vlastně se obklopovala svou rodinu, která mě jako pomáhala. Jo, partner, mamka, jo, segra, ta mi byla taky velkou oporou. A protože ta pak náhle vlastně i po tom, co se mi stalo, tak ona tehdy měla přítele, s kterým vlastně se dali dohromady, a to, co se mi jako stalo, tak jí ovlivnilo i v tom, že si řekli, hele, tak jako co když jako budeme dlouho čekat jako na to, než přijde to miminko, a co když se může stát něco takového, tak to zkusili a hnedka se jim to podařilo. Já jsem za to ale strašně ráda, protože mně se podařilo potom otěhotnět docela brzo, tady po tom nehezkým zážitku. A my jsme se segrou otěhotněli, my jsme měli podle těch prvních ultrazvuků, myslím, 4 dny od sebe, jsme měli jako termín porodu. Jo, což bylo, a to jsme měli ještě, nebo máme stejného gynekologa, takže ten jako na nás koukal jako holky, na jaký party jste to byli. Prostě. Jste se domlouvali, nebo? Jasně. No, takže my jsme, nakonec jsem se jako předstihla, porodila jsem vlastně dnes už 5letou Markétku 10 dní předtím, než rodila ségra, takže já jsem za to fakt strašně ráda, že ty holky a my jsme to těhotenství prožívali potom spolu, vlastně porod a to mateřství vlastně taky, protože ségra má 2 děti a už taky 2 děti, takže to nějak prožíváme spolu a jsem za to strašně jako ráda, takže i když to první těhotenství nedopadlo, tak zase díky tomu vlastně bychom asi ani neměli stejně jako starý děti. Že to ovlivnilo nějakým způsobem i ji. A teďka jako je to fajn. Pojďme teď na to druhý těhotenství. Jaký bylo? Jak se prožívala po tady té první zkušenosti? No, já jsem trošku jako hysterka. Nebo vždycky jsem jako byla. Jo, to kdyby se zbavila s lidma, který mě znali dřív. Já jsem se teď docela si myslím teda. Třeba můj muž by v některých případech úplně nesouhlasil, ale... A tady není. Ale já jsem hodně věcí dřív hodně prožívala, hodně se stresovala, kvůli jako zbytečně, musím říct, že fakt jako zbytečně. Ale tehdy já jsem s tím neuměla naložit jinak. Prostě jsem to neuměla. Asi jsem, nevím, jestli jsem ani neměla vůli se to nějak naučit. Prostě mi to nešlo. Prostě jsem taková byla a prostě jsem to hodně jako prožívala. A tím, že vlastně jsem měla už jednu špatnou zkušenost za sebou a měla jsem takový pocit, jo, je mi 30. První miminko, to jsme se snažili dlouho, nedopadlo to. Co když to dopadne takhle na furt? Co když prostě už nikdy nebudu máma? A byla jsem v tom tak jako zacyklená. Mm-hmm. Jo, takový možnosti, když mi někdo řekl, no tak když to nepůjde, tak prostě to
přijde příště, nebo si adoptujete dítě, že jo, a tak to jako na mě úplně nefungovalo. To máš takový ten pocit říkat, jako co ty o tom víš, ty jsi s tím neprošel. A proto je dobrý právě tady to sdílení těch příběhů, že člověk jako se na to líp, má pocit prostě, že může se s někým třeba pobavit o tom stejném prožitku, protože máš pocit, že ten člověk, který má tu stejnou zkušenosti, bude jako víc empatický a umí se na to víc jako nacítit. Mě napadá, Baru, když by právě, jako co bys dala lidem za typy, který mají teď v okolí nebo v rodině někoho blízkého, komu se tohle stalo, že odešlo to miminko, nebo právě jsou znova těhotní, ale předtím měli tady tu zkušenost. Jak mají ty lidi reagovat? Mají víc teda naslouchat a jakoby nemí tady ty jako poznámky, nebo... Určitě se jako kdyby neptat, nebo takový ty v uvozovkách uklidňující věty typu, nebo... Stává se to často, je to normální, příště to vyjde. Já vím, že je proto v okolí hrozně těžký něco říct, jo. Ale je to spojený i pak s tou mou další zkušeností, co se týče nějaký nemoci, tak určitě, co i v tomhle případě zabírá, je prostě dát tomu člověku najevo, té ženě, že prostě ta druhá osoba tady pro něj je kdykoliv. Prostě říct mu, hele, kdybys cokoliv potřebovala, jsem tu pro tebe, vytáhnu tě ven. Prostě vytáhnu člověka, aby změnil myšlenky, prostě nějaký zážitek, procházku, výlet, prostě dělat něco aktivně, třeba pojdem něco vyrobit, nevím. Vařit. Pojdem skočit s padákem, jo, něco. Prostě rozpílit ho, přivíz na jiný myšlenky a nechat ho, pokud o tom bude chtít mluvit, tak mu naslouchat, protože každý člověk je jiný a kolikrát je to první zážitek s něčím takovým, takže on sám to v sobě nějakým způsobem řeší a taky neví kolikrát, jak to uchopit. Mm-hmm. Jestli o tom mám mluvit, nebo budu tím někoho obtěžovat, že jo. Ale prostě dát mu najevo, že tady pro něj jako jsme a pokud o tom bude chtít mluvit, tak mu naslouchat a pokud o tom mluvit nechce, tak naopak jako vymyslet prostě něco, čím ho rozptýlit. Mm-hmm. Přivíz na jiný myšlenky, protože on zase člověk, když se jenom točí kolem toho, co se mu stalo a může se v tom utápět a můžou, anebo prostě doporučit třeba i tím ženám bych doporučila. Tedy mě to třeba ani nenapadlo, že když mají nějaký takovýhle nepříjemný prožitek, tak vyhledat třeba odbornou pomoc. Já říde, že jako v dnešní době už tomu trošku nahrávají karty víc, protože už se to stává běžnějším mít svýho terapeuta a říde mi to úplně super. Mě to tehdy ani nenapadlo a myslím si, že jako popovídat si s nezávislou osobou, jo, protože kolikrát máme pocit, že nebudu tím obtěžovat to svý okolí, prostě už mám pocit, že jsem tím potravná. A tak, takže si myslím, jako popovídat si s někým, s nějakým odborníkem, terapeutem nebo psychologem, prostě zkusit to aspoň třeba, když nevíme, jak dál, když se v tom jako cyklíme a tak. Takže a ty ses teda cyklila? Já si myslím, že určitou dobu jo, ale tím, že jsem otěhotněla vlastně brzo na to, tak ta naděje tady byla, ale umí si představit, co ty první 3 měsíce jsem mohla prožívat. Jo? Já jsem měla strašný strach. Hlavně zase to provázely nějaký krvácení i během toho druhého těhotenství. My jsme tehdy se vlastně sešli v té době na Arcoloru. Já jsem vlastně tehdy vlastně pomáhala s organizací, že jo, a měla jsem s váma jít i na ten pochod tou Prahou, což bylo jako skvělý, pomáhala jsem to plánovat a vlastně den před tou akcí jsem začala hrozně krvácet. Takže Barunka, naše společná známá, to je teďka Baru, okamžitě zůstane doma, jako my to pořešíme tady, jako jo, já jsem měla řešit i vlastně ty přehlídky, co měly vlastně potom následovat a to. A tak jsem zůstala doma, ale měla jsem, to bylo taky, to byl přelom 2., 3. měsíce. Jo, to bylo prostě podobný období, jako jsem přišla o první miminko.
neměla jsem už ten pocit, že mi je najednou dobře, jo, mm-hmm. takže to mě drželo trošku nad vodou, ale já jsem zase věděla, že jsem se trošku asi přepnula. Byla jsem přepnutá, ne že upracovaná, to ne, mm-hmm. ale asi jsem to přetáhla jako fyzicky mm-hmm. a to byl asi vliv tady těch jako nějakých nežádoucích účinků. Díky tomu, že to fakt proběhlo jako dobře, tak si myslím, že to tak bylo. A takže jako ty první 3 měsíce pro mě byly jako takový jako náročný, ale jak jsem se přehoupla, tak už to bylo jako dobrý. Pak samozřejmě přišly nějaký tady ty oblíbený testy, první trimestr, druhý trimestr. Ty první testy mi vyšly dobře. Mm-hmm. A to jsem se stresovala kvůli tomu, že můžu potratit. Ale přišly druhý trimestrální a ty už nedopadly úplně dobře. Takže tam mě doktor poslal prostě na vyšetření další, že prostě mám málo plodový vody a ještě něco se srdíčkem. No takže jsem se vystresovala, takže nejhorší bylo, že bylo někdy před třeba měsíc, měsíc a půl mám pocit do Vánoc a obvolávala jsem si prostě ty odborné pracoviště, kde mi všude řekli, no tak nejdřív tak za měsíc a říkám, no ale to už budu prostě, já nevím, 25. 26. týdnu, to už jako je pozdě, že jo, na to. No, tak to zkusíme jako stihnout dřív, tak nakonec jsem sehnala termín, ale čekala jsem fakt jako měsíc asi, takže takže jsem byla další měsíc celkem vystresovaná. Takže chudák můj partner. Protože jsem samozřejmě jako můžou tišně říkat, to bude dobrý, ale jako furt v té hlavě si říkáš, ty jo, tak první nevyšlo, teďka tam něco našli, ale zase vím o svém doktorovi, že je takovej v těchto věcech jako pečlivý a že kdyby se něco opravdu dělo a i na základě toho, že jsem se někde objednávala a řekla jsem, hele, ty se mám tady to a to, tak kdyby bylo fakt nějaký průšvih, tak mi vezmou hned nebo brzo, tak jsem si říkala, tak asi je to pro jistotu. No, takže ano, dopadlo to všechno dobře, já jsem celý těhotenství měla méně plodový vody, ale nebylo to, byla jsem hodně hlídaná, chodila jsem furt na nějaké jako vyšetření a tohle, ale já jsem měla marketka, nebyla, ta se mi vlastně nebotočila, mm-hmm. a, takže ta ve mně byla koncem pánevním mm-hmm. a možná i proto, že tam měla méně vody, že se ta nebotočila, nevím. Ale všechno to vlastně dopadlo dobře. No, takže Marketka se narodila zadkem napřed. Úspěšně v pohodě. Úspěšně a všechno jako bylo úplně super. A říde, že i tím, že přišla na svět a já jsem se jako uklidnila už prostě. A měla jsem to, co jsem po ty léta jako, o čem jsem toužila a měla jsem pocit, že i mezi námi jako partnerama se to nějak jako stabilizovalo a bylo takový jako to skvělý, no. Protože Ilda je jako super táta, hlavně do dnešní Marketky, to je opět jako zamilovaný. Samozřejmě jako chlap si nejdřív přál jako syna, ale když přišla ta holčička, tak holky si obmotaj ty tatínky kolem prst. Jako já se mám od ní fakt co učit, jako ty holky. Kolikrát se načepám, že jako na ní žárlím. Ty jedna. Jak to děláš? Pojďme to překlnout do té druhé části příběhu, taky velmi obsáhlý a intenzivní a do toho velkého zážitku, o kterém budeš vyprávět už ty. Ty jsi psala na blogu, že nebýt tvého partnera, tak by si do nemocnice se zdravotním problémem, který jsi měla v té době, nešla. Vysvětlíš posluchačům, jak to bylo a co se vlastně událo, abys to uvedla ty a nešlo to přes má slova, ale přes tvá. Já jsem vlastně žádný zdravotní problémy neměla. Mhm. Jo, měla jsem něco se štítnou žlázou, o který jsem ani nevěděla tehdy, ale nic mě netrápilo, nikdy mě nic nebolelo. Měla jsem pocit, že tak nějak v rámci mezí žiju zdravě, hejbu se, nekouřím a tak dále. No a jednoho dne jsem se takhle probudila, tu Markéce byl rok a to bylo přesně takový to období, kdy jsem byla fakt jako šťastná, spokojená a měla jsem fakt takový ten pocit, že se to všechno tak jako
všechno tak do sebe zapadlo a tak. No a Ilda se tak na mě ráno podívala a říká, hele, ty máš tady jako nějakou bouli jako na hlavě tady, jo. Jakou bouli, že jo, tak jsem se šla podívat do zrcadla a říkám, a jo, já to mám nějakou jako bouli. A říkám, jsem se asi někde praštila nebo prostě něco, jsem si to prohmatala, nějak nebolelo to, ani to nebylo nějak tvrdý, nějaký vpich od komára, nebo že by to bylo červený, to nebylo, to byla prostě jenom boule v barvě kůže, prostě nic. Říkáte, já neměla by si zajít jako k doktorce, tak jsem si říkala, ty jo, no tak já prostě, no tak budu za hypochondra, ty jo, že prostě mám nějak, někde nějakou bouli, každý má někde nějaký boule, že jo, jednou za čas. Jsem takový vozembouk, tak jsem se asi někde praštila, prostě to jako bych se nedivila. No a pak jsem psala svým kamarádkám, že prostě, hele, holky, mám tady na hlavě bouli. A díky tomu jsem si to i vyfotila a i tu fotku pak někde jako sdílela, protože jsem to posílala svým kámoškám a dvě ze čtyř, my jsme měli tak, máme takovou jako skupinu pěti holek, s kterými si jako takhle píšem, dlouho se známe a dvě z nich mi napsali, hele, Baru, mně se to taky stalo, bylo to v období, kdy jsem přesně měla malý dítě a byla jsem úplně unavená. A prostě jedna, že to měla na čele, druhá nikde nevím kde a že to do pěti dnů jako zmizelo, bylo to v pohodě, jako dobře, říkám, no to nic nebude, ale Ilde, jako, hele, dík tý doktorce, jako za to nic nedáš, prostě pohlídám Markétku, dík tý doktorce, říkám, no tak jo, no tak klasika otrávená, jsem šla k doktorce s takovým tím pocitem, že promiňte, že vás obtěžuju. Můj muž říká, že mám se mít. Tak samozřejmě, že jsem to svedla na něho, že jo. Ale za to můžu být jako vděčná, jo. A paní doktorka mě prohlídla a říkala, no to jako vůbec nevím, jako co to může být. Tohle se občas stává jako třeba 90-letým babičkám, dědečkům, který mají hodně jako vyčerpané tělo. Jakože už je jako oslabený a tady v těch částech zhruba se něco může jako udělat, ale ona samozřejmě brala v potaz i nějaký jako nádorový onemocnění, ale říkala, no ale tady nemáte žádný uzliny, to je prostě blbost, jo, to si myslím, že není, to vyloženě řekla, to si myslím, že se nemusíte něčeho bát, ale dojděte si na ORL, protože já na tohle nejsem specialista, je potřeba, aby vás třeba poslali na sonu nebo něco, aby se to překontrolovalo. Takže mi říká, no a jděte tady k nám na polikliniku, tam jsou dva doktoři, jděte za paní doktorku, no. A jelikož jsem to chtěla mít hned z krku, že jo, tak jsem tam šla a paní doktorka tam byla za dva dny a říkala, no tak půjdu k jinému doktorovi, že jo. Což byl trošku kámen úrazu teda. Sice všechno dobře dopadlo v pohodě, ale co se týče nějaké empatie a takhle, tak to nebylo úplně tak, jak jsem si asi představovala. Protože mě tam prohlídl a říkal, se říkala přesně jak ten exot, když co to je? To jsem ještě neviděl. A nicméně mi řekl, helejte se, tak já jediný, co můžu, tak vám na to říkám, tak to vás asi něco štíplo, ne? Říkám, no ale tam není vpich, není to červený, že jo? Tak já jsem mu jako říkala, jak to vyvracela jako jeho hypotézy, ale já jsem ho tedy jako mystifikovala trošku, protože já jsem řekla, že se mi to objevilo vlastně v podstatě ze dne na den. Víš? Což tak asi není pravda, že? Protože ty jsi to nevnímala, že to tam máš. To, že mi ta boule tam rostla minimálně 3/4 roku. Aha. Jsem si prostě nevšimla. Myslím si, že to je i zapříčiněný tím, že jsem se stala mámou a ty, a i když jsem se malovala, máme doma zrcadla, ale ta orientace byla směřovaná k miminku a ne úplně ke mně. A tím, jak nosím i brýle, tak já to vlastně tolik jako nevidím. To samý teďka zase místo boule mám díru v hlavě, ale když si to vezme, tak takhle to úplně nejde vidět, ale když si sundám brýle, tak prostě člověk to vnímá jinak. Takže ty brýle si myslím, že pomohly tomu, že jsem si toho taky jako nevšimla. A tím, že to nebolelo, tak jako nic. No a pana doktora nakonec napadlo, tak co kdyby jsme vám dali antibiotika? A říkám, a na základě čeho? Teď nevíte, co to je. Já už jsem v té době byla taková jako zvídavá, protože jsem kojila dceru a teď on
Ale já jsem říkala, ale jako jim, tak jako jaký antibiotika, na co? Mě to prostě nešlo vůbec jako přes mozek. Já říkám, tak nedělal mi žádný CRP, nic, jako proč mi dává antibiotika, teď jako to není pro tělo úplně jako dobrý jen tak dát. Prostě nějaký širokospektrální antibiotika. No a říkám, ale jako jim prihnu, tak a to jako kojíte? No tak to tam máte asi střežený mlíko. To řekl. Ano. To řekl, no. Tak tím u mě skončil, jo. To jako mě dostalo hodně do kolen. Tak jsem říkala, hele, to se, ale já prostě žádný antibiotika brát nebudu. A nemíním kvůli tomu končit s kojením. No. Si představ, kdybych takhle šla k doktorovi a mu ti tohle řekl, jako s nějakým problémem. Se síla. To jako... Takže si ho opustila? Úplně ne. Bye bye. Ne. A má říkat, přijďte za týden, bude tady i paní doktorka. Protože to bylo něco, co on nikdy neviděl, což jsem pak zpětně pochopila, že vzhledem k tomu, že jsem v té době byla jediná v republice, co to kdy měla takhle na hlavě, tak ho chápu. Ale tím, že jsem měla jít pak paní doktorce, tak vlastně říkala, ok, tak jsem za týden čekala, jestli mě to nesplaskne. Jestli prostě tím, jak jsem řekla, že mi to tam vyrostlo ze dne na den, asi přes víkend, tak jestli to nezmizí. Nezmizelo, nezvětšilo se to, nezmenšilo se to. Byla tam i paní doktorka, koukla na mě a řekla, pošlete ji na sonu. A pan doktor na to tehdy řekl, no a co tam jako uvidíme? Tam jako nic neuvidím, tam nic není prostě, že jo. A pošlete ji na sonu. Neposlal mě na sonu. Přijďte ještě za týden, uvidíme. To se nějak vyvrbí prostě. Tak jsem přišel za týden. A teď jako otrávená, že zas musím řešit hlídání dcery a tohle z toho, protože já jsem ji nechtěla tahat jako k doktorům, že jo. A není to úplně příjemný těm dětem. A no tak jsem našla, tak mi teda napsal žádanku, protože se nic nezměnilo, že jo, za ten další týden. A za 3 týdny asi až jsem měla jít prostě na sono, protože jsou nějaké čekačky. No a jdu na sono a zapomněla jsem si žádanku. Ajaj. A to byl taky kámen úrazu. Já říkám, ježiš, já jsem si to někde vytratila. Prostě jak hud předáváš věci, plínky a prostě tašky, kabelky. Kabelku jsem snad ani nenosila podle mě v té době. A tehdy vlastně mi teda tam řekli, že se musím přeobjednat. A říkám, ne, ne, a nemůže mi to vyšetření udělat, jako prý, no, ale to byste si musela zaplatit. Říkám, a teď se říká, nevím, to stojí 400 nebo něco. Jo. Říkám, ale tak nešlo by to, že bych vám teď dala 400. Najdu žádanku a zpětně mi to vrátí. Dáte, já zajedu prostě obratem prostě si pro novou žádanku a přivezla bych vám to. Ne. A mě to tehdy tak jako naštvalo. Říkám, tak já jim tady nebudu platit 400. Tak jsem se naštvala, jela jsem domů. Šla, teda dojela jsem si pro žádanku a za týden nebo za 14 dní se našel termín, kde jsem teda jela, taky už dost pruzela, že pane bože, ti doktoři, jako teď nic není, protože mě kurva travujou, že? No a tam jsem šla a teď jsem jako na tom doktorovi viděla, že to byl taky starší pan doktor a viděla jsem na něm, že se mu jako něco nezdá. Říkala, hele, ty se tam je nějaká kalcifikace, to se mi jako moc nelíbí. Já to vidím na biopsii. A teď jako... Já jsem si vůbec do té doby nepřipustila, že bych mohla mít nějaký nádor. To vůbec, mě to vůbec nenapadlo. Vůbec jako. Takže jsem taky byla potom a říkala, ježišmarja, to je jako... Ale už tam přicházel nějaký trochu strach, takže jsem volala, že jo. A Ildu mýho volala mámě, tu jsem samozřejmě dostala totálně do kolen, že jo. Protože já jsem mezi tím pak volala do nemocnice, abych se tam objednala na tu biopsii, což mělo trvat tyjo, asi taky 3 týdny nebo něco takového. Oni ty čekačky jsou docela jako dlouhý. A jelikož máme rodinného onkologa, tak mi to mamka prostě, to řeknu na fajroku, zařídila u rodinného doktora, ke kterému jsem dojela. Tam mi udělala prostě biopsii a brali tyjo, to bylo hodně. Nic příjemný to není. Šťourala mě dlouho jako v hlavě. Tehdy mi říkala, no ale já to jsem šla hned druhý den, myslím. To bylo úplně jako rychlý, protože mamka samozřejmě to předvedla tak jako, že katastrofa. Maminka pečovatelka, že asi bych, určitě bych udělala to samý pro svý dítě. A
tak mi odebrali biopsii s tím, že vlastně mi, jo, a byla jsem tam ještě na sonu, taky, že mi udělali sono a to, a tam mi řekli, že tam nic nevidějí, že jako, co vám tam ten doktor viděl, tam prostě my tady nic nevidíme, že jo. A to mě potom zpětně utvrdilo v tom, že fakt strašně záleží jak na přístrojích, tak na těch doktorech, jak umí číst. A ten doktor prostě, kdybych třeba šla tady na to pracoviště a šla jenom na sono, Bůh ví, jestli bych se dostala jako v blízké době jako na tu biopsii. Asi by se to podle mě celý protáhlo. Jo? Takže si myslím, že jsem měla fakt štěstí na toho doktora, který prostě řekl, tady se mi něco nezdá, protože tam řekli, tam nic nevidíme. Tam nic není. Prostě to bude asi tuková bulka nebo něco takový. Ale ten den mě tam brali i tu biopsii, protože prostě jsem to měla domluvený. A vlastně za týden mi doktor volal, protože ono se mělo čekat asi 3 týdny na výsledky, než to popíše vlastně, než na histologii vlastně popíšou, co to teda přesně je. A doktor mi volal hned, jak se to dozvěděl, neměl to ještě písemně, protože to se... A řekl, no Báro, dej si 2 panáky, je to dobrý. Je to dobrý. Je to blablablablabla, dermatofibrosarkom protuberans. Co si z téhle informace vezmeš? Je to dobrý, hurá! Nic mi není, že jo? No a začalo to docházet mi později. Já jsem si říkala, jak mi... Jako, že já jsem se cítila jako dobře, říkám tak dobrý, no víš, co to je prostě? Teď říkala, je to prostě maligní útvar, je potřeba ho vyndat. Vyndá se, tam už není další jako léčba tady v těch případech. Uvidí se pak po operaci prostě blablabla, ale to ti vyndají a bude to dobrý. No tak jsem řekla, tak super, si jdu na ambulanci, tam mi to vyříznou a jdu domů, že jo, za svou holčičkou, dobrý, že jo. No a pak začneš googlit, ale že jo. Takže to, ale podle mě není špatný jako googlit. Jo, to je jako některý lidi hodně mluví o tom, že bychom neměli googlovat a tohle, ale podle mě je to důležitý, ale člověk musí vybírat ty správné informace na správných místech. Jo, takže za mě googlovat určitě jo, ale na správných místech prostě. Jo. Mě se v tom pohybovat v těch informacích. No, nebo si nechat poradit, kde hledat správné jako informace. Já vím, že Ilda ten si stahoval i různý jako studie, někde z Austrálie, já nevím, kde všude, protože tady v Čechách, to je prostě, já bych to uvedla na pravou míru, tak biopsie potvrdila vlastně zhoubný nádor kůže a kosti, v podstatě dermatofibrosarkom protuberans, který není úplně jako běžný, má to zhruba jeden člověk z milionu až ročně, takže tady těch případů v Čechách jako taky jako úplně moc nebylo, co jsme se dozvěděli, tak jako byli, ale měli to třeba na noze, na břiše, nebo i na prsu někde. Ale třeba na hlavě, v té době, když jsem byla operovaná já, tak informace, které se ke mně donesly, tak jsem byla jediná v republice, co to jako na hlavě, nebo na hlavě. Na tom místě, kde jsem to měla já, tady u toho trojkleného nervu, tak prostě jsem byla v té době jako jediná. No a já jsem se vlastně nejblíž od bydliště mám Vinohradskou nemocnici, ale tam je specializovaný pracoviště ORL, kde se orientují hodně tady na nádorový onemocnění a tam si mě pod svý křídla vlastně vzal přednosta kliniky pan docent Chovanec. Tím tomu děkuju. A to bylo pro mě, já jsem fakt měla hrozný štěstí, že jsem se dostala k němu, protože to je nejen jako neskutečný profesionál, ale neskutečně empatický člověk. A to v případě, kdy se jako mladý člověk dozvíš, že máš takhle jako vážný onemocnění. Já jsem si to furt do té chvíle, než jsem prošla nějakýma dalšíma CTčkama, magnetickou rezonancí a takhle jako neuvědomovala. Úplně jsem říkala, vyndaj mi to, půjdu domů. Nějak jsem nečekala, že mi bude chybět tady jako kus hlavy. Tak jsem si říkala, to je v pohodě, no. Tak CTčka pak ukázaly, že opravdu teda podle toho sona, co mi tady řekl doktor, že se děje něco na kosti. Takže mě ten nádor se prožíral skrz tkáň vlastně
ono se tvoří v kůži, pak to jde přes tkáň a mně se to prokousalo až vlastně do kosti. Což taky není úplně jako běžný. Mm-hmm. Že se to nestává až tak často. Mm-hmm. Jo. A tehdy mi doktor vlastně po CTčku řekl větu, na kterou fakt nikdy nezapomenu. A to řekl, no víte co, kdybyste to měla na končetině, tak nejjednodušší řešení je amputace. Ale amputovat hlavu vám nemůžeme. A to byla ta chvíle, kdy já jsem se asi poprvé fakt jako rozbrečila. Tehdy mi vlastně v tu chvíli mi došlo, že aha, tak to nebude až taková sranda asi. Protože mi řekla, to je velmi agresivní prostě nádor, musí to ven a ty to začal popisovat a v tu dobu, oni, tehdy, když tam, jsem tam šla na tu větší konzultaci, tak mi říkal, nechcete si vzít sebou dovnitř partnera? A jo. Ne, proč? No, tak jsem si ho pak volala. Mm. No, on tam byl s dcerou vlastně. Mm-hmm. A takže jsem si ho tam pak zavolala, protože když se člověk dozví diagnózu, vypne, vidí jenom, ne každý, ale jelikož znám těch příběhů s nádorovým onemocněním hodně, si myslím, tak jako většina z těch lidí jako úplně vypne. A prostě jako vidí a je úplně zaměřený. Mám nádor, rakovina, smrt, co bude s dítětem. Jo? Mm-hmm. Je to takový jako vypneš, úplně nevnímáš, jako tam začal popisovat, co asi se bude dít a tohle, tak já jsem si to nějak pamatovala, ale ten Ilda, který tam přišel taky jako a dostal taky tenhle šok, tak ale prostě už jsme byli dva, který jsme to slyšeli. Takže tady doporučuji, když se stane nějaký průšvih a člověk jako másí třeba pro výsledky z biopsie, nechoďte tam sami. Nechoďte tam sami. A nebo si dopředu, když máte jakýkoliv otázky na jakýkoliv vyšetření i potom, pište si prostě na papírek otázky, na které se chcete zeptat, protože jakmile vlezete do ordinace, tak na 90% otázky zapomenete. Ano, ano, jasně. Takže to jako doporučuji si ty věci psát a hlavně, když člověk má si pro ten verdikt, tak si vzít člověka s sebou, nemít stud prostě, na tom není nic špatného, ty lidi, prostě ti doktoři, jako tam, já jsem byla na ORL, ale většina těchto prostě pacientů, kteří jdou po biopsii, tak jdou rovnou na onkologii. Si pro verdikt třeba. Jo. A jak jsi to měla, protože já jsem se dočetla u tebe, Baru, na blogu, že ty jsi vlastně dopředu nevěděla, jak moc velkou část té lebky a vlastně jak moc to zasáhne tu hlavu. Jak tady to probíhalo? Možná, jestli by si mohla teď popsat tu část před tím zákrokem, jak to u vás probíhalo i jako v rodině, jak jste se cítili, jak jste s tím pracovali, jak ty jsi se cítila, jaký byl průběh a potom teda operaci a po, jestli bys to mohla takhle nějak. Tak tehdy mi vlastně doktoři řekli, že pravděpodobně vezmou prostě část lebky a podle toho, co tam najdou, tak budu postupovat dál, protože oni, ta kost je porézní. Takže ono se to může jako rozlízat těma dírkama. A tam prostě nikdy nevíte, a to je u všech možných operací, nejen u nádorových, prostě až se to otevře, tak se uvidí a podle toho řekli mi. A může se stát to, že to napadne i očnici. Já ji mám, já jsem za to šťastná, nepřišla jsem o oko. Ale i takovýhle jako věty padly, jakože uvidí se, záleží, co všechno to napadlo, jestli vám budeme muset brát třeba i kus čelisti, nebo prostě ucho, nebo prostě tohlensto. Takže já jsem o tyhle určitý části, to pak řeknu, jako přišla, ale dopadlo to líp, než jsem čekala. I když po operaci jsem měla jiný názor, ale zpětně musím říct, že to dopadlo líp, než to mohlo dopadnout. Takže jako se očekávalo, že něco vám vyřízneme, primárně nádor a okolí. Protože oni tady u toho onemocnění jsou dvě metody operací a to buď radikální resekce, což bylo u mě, že jde opravdu o to, že se vyřízne teda nádor, udělá se zhruba 5 cm lem kolem té
špatný tkáně pro jistotu a takhle se to vyřeší, anebo se to řeší, že se odřezává tkáň a dělají se jako postupně a dělá se vždycky histologie, jestli už je to čistý nebo tak, ale to je v těch případech, kdy to nenapadne vlastně lepku, si myslím, teda, že to tak je. Nejsem doktor, tohle jako jsem pochytila z nějakých facebookových skupin a to, co jsem si jako načetla, takže já jsem měla tu jako jasnou, radikální jako verzi řešení tohohle problému. No a čekala se, co bude a já měla strach. A doma to? Jo, tak nejdřív vlastně jsem musela počkat na další. Tam řekli, jo, tak půjdete na operaci, budeme tam mít prostě, bude tam mít tým odborníků, musíme najít termín, protože tam potřebovali víc jako těch specialistů, společně i s plastickým chirurgem, což by mě v první fázi jako nenapadlo, ale tím, že mi měli odebrat tkáň z hlavy a lebku, tak bylo potřeba udělat něco, abych neměla vlastně jenom mozek potažený kůží. Jasně. A nebo tu kůži taky sebrali, takže bylo potřeba to nějak vyřešit. Takže jsme se domluvili, že vezmou tkáň kůži a svaly vlastně z širokého svalu zádového. Takže a to mi plácnu na hlavu. To ti vlastně také řeknou, popíšou, jak co a co jak jo, budou dělat, jo, to ti řeknou. Jo, jo, jo. No. Oni se ti jako ptali, odkud to jako... Neptali to. Oni mě sdělili, že to je jako to je... nejoptimálnější řešení a tím vlastně, že to bude tady, tak já tady mám ruku a jo. Ono se to zahojí a nepůjde to vidět ani. Dobře, jasně. A asi to hodnotili i díky tomu, že kus toho svalu asi nebude, nebudu tak potřebovat. Jasně, asi. No, zhodnotili prostě no, nejlíp co že prostě, když pak budu pečlivá, budu chodit na rehabilitace, tak se to prostě, já ruku zvednu už, a takže mi kus toho svalu tam nebude prostě chybět. On neumí dorůst, jo, nejsme chameleoni, ale nebude mi chybět, což je pravda, nechybí mi, nevím o tom, že ho nemám. No, takže tak, jo, a potom se vlastně čekalo na to, jestli náhodou nemám v těle metastáze. Protože pokud bych metastáze v těle měla, tak by nemohla dojít k operaci a musela bych nastoupit přímo na chemoterapii. Takhle mi to bylo jako sdělené. Takže to období čekání na další CTčko, který mělo říct, protože tady jsem viděla, když bude operace, bude to dobrý. To jsem prostě, i ten doktor mi to tak jako sděloval, že tam prostě ta pravděpodobnost, že to bude dobrý i do budoucna je velká, že jsou takové zkušenosti. Já jsem se tehdy přidala i na jednu facebookovou skupinu zahraniční. Jmenuje se Jednorožci. A mají to v blogu. Jo, jenom jsme to vysvětlili, ty to máš právě na tom blogu, že skupina lidí, kterým prožili tady to onemocnění a mají s tím nějakou zkušenost, tak si říkají Jednorožci, protože... Tím, jak je to jako vzácný onemocnění a já jsem potom vlastně hledala, tak jak když si člověk vybaví rakovinu prsu, tak se mu zobrazí růžová barva. A používá se v rozlišování typu rakovin barevné stuhy. To jsem do té doby taky nějak jako neviděla. Vnímala jsem nějaký stuhy, ale hlavně růžovou, a že to je rakovina prsu. A tak jsem hledala, co má tady ten dermatofibrosarkom protuberans. To je strašné slovo. A, no, míš ho dobře. Ano, už jo. Tak ten má žluto-fialovou stuhu, ale má v sobě i vlastně ikonu jednorožce. Mm-hmm. Takže takhle se nazývají ty lidi. Mm-hmm. Potažmo i já, že jsou to jednorožci. Mm-hmm. Ono to tehdy začalo podle mě, že si to vymysleli díky tomu, že jeden ze zakladatelů tady nějaký ty stránky a nějaký komunity lidí v Americe, který mají tohle onemocnění, tak měl ten nádor tady. Uprostřed jako čela. Takže i v návaznosti na to to tak pojmenovali prostě. No. Jak to bylo, Baru, doma? Tam trošku směřuju, jak jste se vlastně
Jako ty jsi věděla, že ta operace v podstatě bude nějak probíhat, že by to mělo být tak a tak, ale tam musí přijít obrovský strach a nejistota. A, jak jste to řešili s partnerem? Bavili jste se o tom, bavili jste se o nějakých co by kdyby, nebo jenom si sdílela pocity, jak to probíhalo jako večer předtím třeba? Mluvili jsme určitě o tom, ale Ilda se hodně držel. Já jsem z něho cítila takový jako klid, pak zpětně jako vím, že byl úplně v háji z toho. Ale jako, když máš vedle sebe ještě to malé dítě, který vycítí úplně i to, že já nevím, se mi nepovedl v oběd a já jsem se naštvala. To se asi nestalo, ale ne, že bych nepokazala oběd, ale že bych se kvůli tomu naštvala. Jasně, rozumím ti, ale že to dítě... Ale že jsou ty děti strašně vnímavý, tak já jsem se snažila určitým způsobem potlačovat ty emoce. Vím o tom. Já jsem potom začala brát vlastně předtím, než jsem šla hlavně na to CTčko, který mělo říct, máš metastáze, nemáš metastáze, tak jako já jsem v noci nemohla vůbec spát. Když jsem si to spojila s kojením, který probíhalo velmi jako intenzivně. A ta marketka to totiž vycítila ze mě nějaký strach, nejistotu, něco. Takže ona jí byl vlastně rok a čtvrt a měla potřebu se kojit jako novorozeně. Pořád u mě. Prostě ona to cítila. Ona si tě držela, ona se bála, že se no, to. A cítila to prostě ze mě. A i když jsem dostávala rady baru, ale měla bys přestat kojit, protože jak to pak uděláš, až půjdeš do nemocnice? Protože já jsem věděla, že potřebuju, že nebudu moc kojit. Ono by to asi šlo udělat, že bych jako si odstříkala mlíko, což mě nešlo. Já prostě jsem si neodstříkala tak jako mililitr skoro denně. Jasně. A takže to jsem věděla, že jako nejde. A pak jsem si taky říkala, no jo, ale když jako, nebo takhle ještě, abych se k tomu vrátila, tak já jsem vlastně po té operaci, až na základě histologie, po té operaci, že oni vezmou vlastně ten nádor, udělají histologii, kde se má potvrdit, jestli ta biopsie říkala pravdu. Jestli to není třeba něco jiného. Tam jako se bralo v potaz, že to může být něco horšího. Jo? Takže tam jsem si říkala, no, jako když pak budu, a teď se řešilo po operaci, jestli půjdu na radioterapii nebo ne. Jo, takže jsem si říkala, tak přece pak nebudu dítěti dávat mlíko prostě, když budu ozařovaná. To je jako za prvý. A teď co, když se neví, jestli budu muset chodit ještě i na chemoterapie, to se taky nevědělo, to se všechno mělo jako ukázat, to bylo všechno jako otázník. Všechno v noze. A všechno to bylo, že možná ne, ale je tu možnost, že ano. Tak představa, že jako si udržím kojení i jako po operaci a pak jako budu muset přestat, tak si říká, no tak hol, to bude muset ukončit. A tím, že jsem měla jít do nemocnice, nevěděla jsem na kolik dní a nechávat jako dítě jako optimální by bylo, kdybych dala dítě, který je naučený už na umělý mlíko. A tohle já se nebyla schopná zvládnout. Ta představa, že seberu tý svýho holčičce to, co nás propojuje, co i jí uklidňuje a že bych vytvořila teď brutální stres i jí a zároveň i sobě, protože já jsem se s tím už tak strašně těžce vyrovnávala. Já vím, že pro některé lidi je to jako divný, že když už měla přes rok a prostě většinou kojí třeba půl roku ženský a dítěti se nic nestane. Já jsem to brala emočně úplně jinak. Prostě já jsem, jako to bylo něco, co nás propojovalo a já jsem upřímně prostě měla strach, že umřu. Prostě ten strach tady byl a já jsem si říkala, že jako To je muselo být strašně náročný. Nechci říkat strašně, muselo to být hodně náročný. Tak to bylo prostě hodně jako pro mě jako emotivní a si říkám, no tak hold to břemeno hodím na Ildu. To nešlo jinak. Takže jsi kojila do posledních, vlastně do posledních chvíle. Já jsem ji nakojila na schodech před nemocnicí, kdy jsem nastupovala. Večer před tou operací. A Ilda v tom byl úplně zlatý. Ten prostě říkal, no jasně, jako
To bychom tam doma, kdybych ji odstupala, brečili by všichni ještě víc. Já jsem tedy začala brát i antidepresiva ve formě teda homeopatik, protože jsem čeho nechtěla přestat kojit a i když jsem tehdy jako úplně nevěřila v homeopatii, jako jo, ale nikdy jsem neměla takovou silnou potřebu k tomu, aby mi to mělo vyřešit nějaký problém a já jsem věřila, nějak jsem uvěřila tomu, že tady ty sladké pilulky mě pomůžou v tom, abych jako usla a byla v pohodě a skvěle to fungovalo. A fungovalo to, to je důležitý. Já úplně skvěle, ať je to prostě, ať je to placebo, někoho, nebo je to pro mě to. Fungovalo, já jsem najednou začala v noci spát a byla jsem jako víc v klidu, takže to jako zafungovalo. No a pak si pamatuju, že vlastně dva dny před tou operací, my jsme teda ještě týden ukázalo se, že nemá metastáze, což bylo skvělý. A tady u toho případu by to byla extra rarita, protože tam je jako nízký riziko. A já jsem říkala, tak ale mám to na hlavě, může se stát cokoliv, i když to, i to, že jsem to měla na hlavě, bylo jako specifický hodně. A tak jsme jeli ještě na pár dní do toho, kde to bylo, někam do hor na Šumavu jsme jeli, abych se odreagovala, abych nebyla jako klupená tím městem a my máme kousek od baráku krematorium. takže abych prostě přišla na jiný myšlenky a fakt jsem přišla, bylo to super, pak jsme se vrátili a já jsem si, šli jsme ještě na procházku, sjel do toho sobota a poprosila jsem ho, jestli by nás s Markétkou ještě vyfotil, protože on nás úplně jako, mám doma fotografa, který nás úplně jako, ne nás, děti o mě nefotí, tak jsem ho tady poprosila, jestli by nás mohl vyfotit jako na památku. Já vím, že to zní blbě, ale mám hrozně hezký jako fotky a mám to s ním spojený, já jsem za to strašně zpětně ráda, že to jako proběhlo a tak, no. A že jste byli vlastně tak jako, vlastně se snažili a byli jste vlastně v klidu. Ten no, já jsem, tak jako, že jste já viděli. Si myslím, že jsem úplně jako nehysterčila. Že nakonec se to tak jako sklidnilo. Jo, že to bylo docela jako, bylo to blbý, ale já jsem byla přesvědčena o tom, že prostě to bude dobrý. Jo, tak nebudu mít kus hlavy, no, to nějak půjde, to se opraví, že jo. Ale nějak jsem si nepřipouštila, ono mě to doběhlo. Jak jsi se, Baru, vyrovnala s novým vzhledem? Začátky byly hodně těžký, teda. Musím říct, že jak jsem vlastně ležela v té nemocnici, tak jsem vůbec neměla odvahu se podívat třeba pod obvaz, nebo takhle. Vyhýbala jsem se v podstatě zrcadlu. Já jsem vlastně ani nechtěla vědět, co mi všechno z té hlavy vyndali. Já jsem prostě měla úplně blok nějaký, prostě to na mě dolehlo po té operaci. A já jsem věděla, že mi vyndali kus jako lebky, ono to dost bolelo, takže to si toho všimneš. Musím říct, že ta operace samotná jako byla hodně bolestivá. Já jsem byla operovaná vlastně na konci července, byly 35-stupňový vedra. Není to optimální období na operování hlavy, protože to potom natíká, já jsem měla vlastně místo díry v hlavě, jsem měla ještě jednu hlavu vedle hlavy. Takže hodně těžce jsem se s tím srovnávala a v podstatě až jako 14 dní asi po operaci, to už jsem byla doma, já jsem tam ležela 10 dní, tak až doma jsem vlastně dostala odvahu, no musela, tak jsem tam měla taky všude zrcadla a už mě sundali nějaký obvazy. A Jelda mě ošetřoval, že jo, protože já jsem se nějak musela starat o ty jizvy a tak, nebo se převazovat. Takže jsem musela se na sebe podívat a nebyl to hezký pohled. Měla jsem pocit prostě, že jsem zruda. A teď tě to doběhne, že seš prostě partnerka. A jak to vezme ten chlap? No prostě Jelda je úžasný, jo, ale prostě hlavou ti začne jako běhat úplně jako teď. Po té operaci, jak je to čerstvý, tak to vypadá fakt ošklivě.
Asi jsi viděla možná nějakou fotku. Viděla jsem. No. Tak prostě nic pěkného to prostě nebylo. Kůže našita prostě ze zad. Ty stehy, že jo, jsou viditelný, černý, prostě všude se schla krev, no prostě. A teď nateklá hlava. Já jsem měla takhle jako nateklou hlavu. A ten otok mi odcházel skoro 3 měsíce. Ono to trvalo, jako třeba první měsíc to bylo, jako šlo toho dost vidět, ale potom už jsem to viděla hlavně já. Jasně, jasně. Cítila, že to ještě prostě... Jako samozřejmě já jsem měla pocit, že všichni si musí říct, ježišmarja, co to je? Za zrůdu prostě. Měla jsem takový pocit a když jsem išla venku někde, tak já jsem měla to štěstí, že mi neoholili hlavu celou. Mm-hmm. Děkuju, pane doktore. Protože to se často stává u operací hlavy, že se holí celá hlava. A mě to nechali. Asi i z toho důvodu, že abych si to mohla zakrýt prostě vlasama. Já někdo tam přemýšlela, řekl si, to se bude hezky hodit. Vím, že některý jako... znám holčinu, co prošla taky operací hlavy a ta musela jít tvrdě za tím, aby jí neholili celou hlavu. Hodně tvrdě. Jo, tam, takže, a vybojovala si to nakonec, ale nebyli tomu úplně otevřený a mě to úplně jako řekli automaticky, jo, takže za to jsem byla strašně ráda. Hodně mi to v tom pomohlo, že jsem si zakryla a tehdy jsem ani brýle, jsem si musela sundat i nožičku od brýlí, protože jsem se tam nevlezla. Nedostala. Prostě ta hlava byla až někde tady. Baru, ty si potom pár měsíců po operaci znovu otěhotněla. Máš druhého syna, Štěpánka. Mně se hrozně líbilo, to si psala na svém blogu, teď tě budu citovat. Zároveň bylo zajímavé, že jsem otěhotněla právě ve stejný den, plus mínus, jako jsem otěhotněla se svým prvním miminkem. Jen o 3 roky později a hned jsem věděla a cítila, že je to ta stejná dušička, která se vrátila zpět ke zdravé mamince. A to je strašně hezký. Hele, tady jsem to četla, tak mě úplně zamrazilo. Stejný termín porodu, jako jsem měla... Já vím, že jsou pohyblivý dny. No jasně. Ale měla jsem stejný termín porodu, jako jsem měla s tím prvním miminkem. A já jsem si tak jako do hlavy nastavila, že to první miminko musel být prostě ten Štěpánek. Že to byl chlap, který prostě nechtěl prožívat to období nemocný maminky, že si na to vykašlal a počkal si prostě na to. A že mamča bude v pohodě, protože já si s tím nebudu štvát. A počkal si, až to tak bude. No. Nebyl plánovaný. Nebyl plánovaný. Já jsem dokonce měla doporučení počkat po operaci zhruba 2-3 roky. Ne kvůli tomu, jak to bývá u onkologických pacientů, že by měli otěhotnět později kvůli nějakému vlivu vlastně léčby. Já jsem vlastně tělo neměla zatížený chemoterapií ani radioterapií, takže mý tělo z biologického hlediska bylo naprosto v pořádku, ale tam šlo o to, že těhotenství je velký zásah do těla. Nebo prostě je to jako náročný období a tím, že mi tělo se hojilo a ono vlastně i se plánovala vlastně další moje operace na to, abych neměla díru v hlavě, aby se to nějak jako zacelilo, tak se čekalo rok. Minimálně se mělo čekat, než se to tělo dá dohromady, až se to všechno propojí, zahojí, proroste. Takže tam bylo potřeba, jako abych já bych to těhotenství fyzicky jako zvládla. Já jsem zároveň byla přesvědčená o tom, že je možný, že to těhotenství nebo ty zážitky i ten potrat by mohly odstartovat tu nemoc. Ten vznik toho nádoru. Já si myslím, že tam něco muselo být, ale vždycky je něco spouštěč. Něco. Já si myslím, že protože se logicky na mě nabalili po tom, co jsem to sdílela, co se mi stalo další maminky, které vlastně buď onemocněly v době těhotenství nebo blízko vlastně po porodu nebo pár let, ono ty nádory jako taky nějakým způsobem rostou a člověk je objeví až po nějakém čase, protože oni častokrát
to je jako ledovec, rostou dovnitř a jenom část vymízá na povrch. Takže jsem přesvědčená, že i to může mít vliv. Jo. Mě to nikdy nikdo nepotvrdil. Já jsem se taky tehdy ptala, proč mám rakovinu, je to dědiční, no není, že jo. Ono taky jako strašně má malý procento nádorových onemocnění má dědičnou návaznost. Hodně malý procento. A byla jsem hrozně předkvapená, to je pod 10%, což pro mě bylo úplně jako šokující. Takže co je to za nemoc, podle tebe? Podle mě to je strašně jako spojený právě s naším, aby si to nechceme jako přiznat, s životním stylem, asi, no. Byť jsem měla pocit, jako že jim zdravě a hejbu se a tohle, ale každý jsme jiný a na každýho působí různý věci jinak. I to životní prostředí, ve kterým žijem, to taky podle mě má ohromný jako vliv na všechno. A prostě, když se ty pucle nějak spojí, tak jako může se tohle stát. No. Tak jsem předtím, než se mi narodila Markétka, tak prostě jsem procházela nějakým stresovějším i v práci obdobím a celkově v životě jsem spoustu věcí jako brala. Ale říkám, je to taková skládačka. Tady jako spousta lidí hledá toho viníka, někoho, na koho ukážem prstem. Prostě za to může genetika, za to může prostě... Spousta lidí říká stres, jo. To je tak jako hrozně obecný, jako, tak se nestresujte, jo. No to jsem dostávala v životě tolikrát, tak jako za radu, ale jak na to. Jako pečovat o tu duši je podle mě hodně důležitý a asi zpětně bych se o duši asi starala určitě líp. A nebo to nějakým způsobem řešila, třeba na nějaký svý strachy a nebo tak. I s odborníkama třeba. Byť jako člověku přijde, že je v pohodě, ale tohle mi ukázalo, že jsem asi v pohodě úplně nebyla. A pečuješ, Baru, a teď na závěr dneska o tu duši víc? Hele, snažím se, no. Mě hodně sklidnili sami o sobě děti. Mm-hmm. Jako ono se říká, že rakovina nebo nějaká významná životní jako třeba i negativní zkušenost, nemusí to být rakovina, jakýkoliv onemocnění nebo ztráta člověka, cokoliv, může člověka, že ho s ním hodně hne. A mně přijde, že jako i machruju některý, prostě některý jako nemocný, že mě to strašně změnilo, já jsem teďka lepší člověk, jo. Tohle já bych v životě o sobě nemohla říct, prostě. Já si myslím, že mě nejvíc ovlivnili děti. Jo, já si myslím, že mě nějakým způsobem sklidnili a jako jo, míň se stresuju, taky se dokážu vytočit na nějakýma hovadinama, pak si řeknu tyho, Báro, jako co řešíš, ale furt jsem člověk, furt jsem ženská, furt jako budu rencet, že vypadám tak, jak nebo tak a už ani neřeším, že mám prostě děravou hlavu, teď už ne, já už jsem si zvykla a mě dokonce doktoři lanaří k tomu, abych si nechala operovat tu hlavu, jelikož jsem jim do toho otěhotněla neplánovaně, tak se to celý posunulo a já furt kojím, takže nemůžu. A přišel do toho covid a já se fakt nehrnu do nemocnice a zároveň mým blízcí úplně nesouhlasí. Oni se o mě bojí, já to chápu. Nechtějí tě už pod kudlu. A já na druhou stranu vím, že ano, já mám prostě na mozku našitou kus svalu ze zad a na to mám kůži. A není to úplně chráněný. Já vlastně, mě chybí vlastně ten, ta lebka vlastně až sem, takhle. Mně chybí vlastně i část vnitřního ucha a čelistní kloub. Naštěstí můžu mluvit a všechno, oni to utáhnou svaly. Večer, když jsem hunovená, je to horší, už to tak úplně neutáhnou. Někdy i hůř mluvím, nebo já to tak cítím, to okolí třeba úplně ne. Ale nějak to jako jde. Nechystáš se? Zatím ne, jako je to furt... Když jdu na kontrolu k doktorovi, a tak on mě tady říká, jo, budete, ty jste krásná, ale budete ještě krásnější. Říkám, no jasně, pane doktor, já bych tam poslala i svou ženu. Takže si myslím, že by to
Já se bojím té operace asi, no. Já se bojím, že ty nervy, které se jim podařilo zachránit a tím, že jako nemám spadený oko a nakonec po x měsících mám i vrásky na čele, jo, který tam jsme řešili i to, že mi buď přeříznou nervy v druhé části čela, nebo že budu naopak chodit na botox, abych jako, až budu stará, neměla vrásky jenom v jedné části jako obličeje a v druhé ne. Všechno to dorostlo, ale prostě se bojím, no. Nebo sera. Varu, já ti moc děkuji za tvoje sdílení a děkuji ti za to, že umíš takhle otevřeně o tady těch zkušenostech, které jsou hodně intenzivní mluvit. Jak ty jsi sama už zmínila v rámci toho rozhovoru, tak si myslím, že je to velmi důležitý, aby člověk našel ty informace, aby člověk našel vlastně v tom druhém člověku možná tu oporu a takové to. Jo, nejsem na to sama, nejsem sama, tady někdo sdílí, jak to bylo, jak se cítil a tak dále. Takže ti za to moc děkuju a přeju ti jenom to nejlepší, ať ti jde dobře. Péče o tou duši, promiň, a ať se ti daří. A já děkuju, Verunko, za pozvání, moc si to vážím, děkuju. Není vůbec zač. Ať se daří. Děkuji vám za poslech a za podporu. Doufám, že se vám podcast líbil. Pokud ano, budu moc ráda za jeho sdílení, za hodnocení na Apple Podcasts, za sledování nebo odběr podcastu na Spotify. Máte-li chuť, můžete podcast podpořit a mít přístup k veškerému obsahu v plné verzi a bez reklam na jednom místě. Čeká na vás ale mnohem víc. Odkaz najdete v popisku. Mějte se krásně a slyšíme se brzy u dalšího dílu podcastu Nastav duši.